Vítejte ve státním podniku VOP.cz. Díky dlouholeté tradici v oboru strojírenství, díky vlastnímu know-how a díky kvalifikovaným lidským zdrojům patříme mezi dlouhodobě stabilní podniky té nejvyšší evropské úrovně. V posledních 20 letech se orientujeme na civilní sektor, konkrétně na kooperační a vlastní strojírenskou výrobu. A již více než 50 let také úspěšně opravujeme, modernizujeme a vyvíjíme speciální a vojenskou techniku. Sídlo VOP.cz se nachází na severovýchodě České republiky v tradičním průmyslovém regionu s vynikajícími možnostmi logistického napojení na evropskou dálniční, leteckou i železniční síť. VOP.cz byl založen po druhé světové válce jako opravna kořistní vojenské techniky. Postupem času k samotným opravám přibyl vývoj, modernizace a výroba a během několika následujících let se VOP.cz stal významným vojenským podnikem v České republice. Celkově již bylo opraveno či modernizováno více než 20 000 kusů různé vojenské techniky, mimo jiné 4 600 tanků či 3 600 bojových vozidel pěchoty. Do portfolia naší současné vojenské výroby patří pásová technika, kolová technika, ženýní technika, prostředky na obranu proti zbraním hromadného ničení, průzkumné a pozorovací systémy, polní nemocnice a zdravotnická technika. Největší zakázkou posledních let byla kompletní výroba obrněných transportérů Pandur pro armádu České republiky. Veškerá činnost vojenské části VOP.cz směřuje k tomu, abychom i nadále zůstali spolehlivým článkem v rámci zbrojního průmyslu v České republice a dále si budovali silnou pozici mezi významnými podniky v rámci zemí NATO. V 90. letech 20. století se VOP.cz začal orientovat na civilní strojírenskou výrobu. Díky zkušenostem z vlastního vývoje a díky precizní práci našich strojařů přerostla brzy poptávka po našich strojírenských výrobcích objem naší původní vojenské výroby. Do portfolia naší civilní strojírenské výroby patří masivní svařence, šasy stavebních strojů, lžíce a ramena bagrů, hydraulické, palivové a olejové nádrže. I zakázková výroba investičních celků. Pravidelně investujeme do nejmodernějšího strojního vybavení a technologií. A disponujeme tak mimo jiné CNC laserovými a kyslíkoplazmovými pálícími stroji. Svařovacími roboty, obráběcími centry a dalšími linkami pro ty nejnáročnější strojírenské operace. I proto jsme schopni realizovat ty nejnáročnější zakázky ve vysoké kvalitě. Naši civilní klienti mohou těžit z našich zkušeností z náročného vojenského průmyslu a získat v nás partnera pro řešení těch nejsložitějších úkolů. Naším cílem je dlouhodobě posilovat a rozvíjet svou silnou pozici v oblasti vývoje a výroby, a to jak v rámci civilního sektoru, tak v oblasti speciální a vojenské techniky. Chceme nadále nabízet takové produkty a služby, které převyšují konkurenci, a zůstat tak respektovaným a preferovaným obchodním partnerem pro ty nejnáročnější české i zahraniční klienty. A v neposlední řadě si přejeme být vyhledávaným zaměstnavatelem, který disponuje spokojenými a loajálními zaměstnanci a systémově podporuje jejich profesní a osobní vývoj. Jsme připraveni splnit vaše požadavky a předčít vaše očekávání. Více informací a kontakt najdete na www.vop.cz.